Dneska si připravíme sajblinka, to je pruhovaný pstruh česky, jo, tady jsem mám takovou krásnou filetu a patří to do čeledi lososovité, jo, prosím pěkně, jsem jako našla. Budeme potřebovat pepř, sůl, kmín mletý, jako na každou rybu. No a já si ho pomoučním ještě, takže mám tady hladkou mouku, samozřejmě špaldovou. Tady mám 3 stroužky česneku, brambory, protože si k tomu uděláme zapečené brambory, teda ne zapečené, pečené brambory s česnekem. A tady mám, prosím pěkně, zeleninu do pánve, francouzský art, jo. No, což nám je jedno, jaká to bude zelenina. No a samozřejmě máslo. Takže já si udělám prvně ty brambory, takže si vezmu skleněnou misku. Ty brambory rozkrojím takhle podélně a ještě takhle na čtvrtky. Tady tohle to je, prosím tě, tak půl centimetru, jo, tak to nebudu už dál krájet, aby zase to bylo tak nějak všechno stejnoměrně upečený. Takže ty, co jsou hubený takhle, když je rozkrojíš na půlky, jo, tak to musíš ještě očistit. A takhle rozkrojit. Já jsem si, to jsou nový brambory, takže jsem si je, prosím tě, odrhla drátěnkou. Takový dobrý tip. Jo. Tady ty tlustší, ty trošku, ty takhle rozkrajím na ty čtvrtky, jinak tady ty hubený, co jsou ty centimetrový a tak, tak to nepotřebuješ, jo, tady ty maličky prostě nějak rozkrajovat. Takže takhle podélně, aby to bylo. Nějak rozumně to. Stejně velký asi. Tlustý teda na pečení. Tak, jak to takhle máme ty brambory nachystaný, tak si je posolíš. Můžeš si na ně dát i rozmarín. Já si tam dám ten česnek, který si na ně nastrouhám. Takhle. Tak. Ať jsou opravdu hodně česnekový. Můžeš si na ně prdnout trošku papriky. To už záleží na vás, jo? Nebo provencálský koření, pak máš provencálský brambory samozřejmě. Tak, takhle bychom to měli. Tak. Máme je posolený, takže trošku ještě popepříme. Přidáme si trošku kmínu. A teď ty brambory takhle v tom česneku krásně obalíš. Vůbec si máš tymián, můžeš si tam dát tymián. Tak. Já je chci mít, aby byly skoro jakoby bez chuti, aby se zase hodili k té zelenině a k té rybě. Jo? A jak to takhle máš? Tak tady mám, prosím pěkně, olivový olej, který jsem dostala v Chorvatsku. Tak to zakápneš takhle olivovým olejem, asi 2 polévkovýma lžicema. No a ty brambory v tom takhle hezky omácháš. Když to máme takhle omáchaný, vezmeš si plech s pečícím papírem. A na ten plech s pečícím papírem vyklopíš takhle ty brambory. Hodněkrát jste se mě ptali, jak dělám pečené brambory, tak prosím pěkně takhle. Jo? Tak. Takhle si je rozděláš na tom plechu. Jo? A dáš je péct na asi tak 40 minut na 200 stupňů. Jo? Tak po dobu toho pečení ty brambory samozřejmě můžeš otáčet. A já takhle teda nakrájím, ať máme ty čtvrtky teda všechny. Tak. Jo,
a pečeme. Jak chceš, slupkou dolů nahoru, to už záleží na vás. Tak, stejně počas toho pečení budeme promíchávat. A jak to takhle máš, tak to dáš do trouby péct. Co dál? Mám tady připravenou malou pánev. Jednu větší pánev. Do té větší dáme žličku másla nebo máslovýho tuku, jak chceš. Takovou větší lžičku. Tak, počkej, teď mám to takhle. Trošku natočím. Dáš to na sporák a rozehřeješ si to. Na tom si uděláme tu zeleninu. Zelenina tam moc dlouho nepotřebuje. Takže si odevřeme zeleninku. Podívej se, je tam mrkev, fazolky, žampiony, paprika. Tak, necháme si to rozehřát. Než se nám to rozehřeje, tak si můžeme nachystat toho pruhovaného pstruha. Překrojím to na půlku, aby jsme měli každý. Mám to na tom papíře, prosím pěkně, aby mě z toho tady netekla ta voda. Tak. A když se nám takhle to másilko začíná rozpouštět, tak se toho nebojíš a vysypeš na to tu zeleninu. Zeleniny, kolik chceš. Jo? Protože zeleninu tady tu nemáme jako hlavní přílohu, tak ji tam dám asi tak půlku sáčku. A necháš ji jemně pěnit na tom sádle. Na to másle, pardon. A jak ti to takhle hezky pění, tak si tu zeleninu můžeš posolit. Popepřit. A necháš jenom tak bublat. Táhneme si plotnu, aby se nám bublala opravdu pomaličku. Jo, aby stihla roztát a na tom másle bude krásně takhle opečená. Tak. No a jdeme na našeho pruhovaného pstruha. Na to tady mám tu druhou pánev. Takže tady tohleto si šoupnu takhle dozadu a tady si dám tu první pánev. Nedám. A víte proč? Protože toho pstruha budeme dělat úplně až naposled. Ten je rychlej, že jo? Takže teď musíme tu zeleninku. No nicméně si toho pstruha můžeme takhle nachystat, že si ho osolím z obou stran. Pardon. Opepřím trošku. Pokmínuju. Tak. A jak to takhle máš, tak to právě posypu takhle troškou ty mouky, jo. On totiž dostane, on bude takový krásně jakoby křupavoučkej. A tady tu kůži taky a tu jenom posolím. Tak. A jak ho budeme opíkat, tak ho vlastně budeme opíkat naposledy. Jo? Protože jako ryba, ta je hrozně rychle hotová. Tak já si to tady takhle sklidím. Rybičku máme nachystanou. A počkáme na tu zeleninku. Tak podívej se, jak se nám ta zeleninka hezky takhle propíká na té pánvi s tím máslem. Takže já ji chci zachovat co nejvíc takhle čerstvou. Když byla zmražená. Takže to, jak je to roztátý a trošku takhle povolený, tak takhle to zkusíš rozříznout tu mrkev. Vidíš to? Jde krásně rozříznout i tady tohleto už špachtlí. Takže to odstavíme. To je hotová. Odstavíme to. Prohodíme si pánve.
a necháme si roztát máslo. Ještě ti chci ukázat, jak se takhle pečou ty brambory. Tak je takhle vezmeš, promícháš je, povotáčíš, pokud možno z jedné strany na druhou. A dál pečeš. Peču to teda při 200 stupních, horkovzduch. Jo? Tak. A dám to tam zpátky. Brambory jsou ještě tuhý, takže musíme dál péct. Nejlépe teď, když už je pak budeš dopíkat, dát je tou slupkou nahoru a oni takhle chytnou ten šmak ze spodu právě toho česneku a té soli. Tak, dáme to zpátky. Ups, dobrého nepálí, všimáte si, jo. A pečeme dál. Tak. Tak, pečem. Takže si rozpalíme to máslo. A jako naposledy si uděláme tu naši rybu. Už nám máslo takhle hezky bublá. Tak tu rybu tam prosím pěkně dáme kůží prvně. Aby se nám ta kůže hezky zatáhla. Podívej se, když je to takový čerstvý masičko, tak ono se ti hezky takhle začne smrskávat. Tak, já si tady vezmu. Opečeme si to z obou stran. Osolili jsme to, to je perfektní. A potom nakonec tam dáme ještě trošku kmínu, aby to máslíčko chytlo, aby to byla taková šťávička. Až to začne bělat, tak vlastně tím pádem víme, že ta ryba je hotová. Jo, z jedné strany. Tak. A protože je to vlastně pstruh, tak to nepotřebuješ moc dlouho drandit. Podívej se, jak krásná. Tak. A jak je na tom ta mouka, tak ti to vlastně udělá takovou krásnou křupavou kočičku. Tak. Já to trošku stáhnu, ať se nám to dělá hezky pomalu. Tady ti ukážu, jak se nám ohřívá ta zelenina. Tak a za chvilku budeme servírovat, přátelé. Tu zeleninu jenom teď prohřejeme, to už nic neděláme. A čekáme, až se nám udělá náš pruhovaný pstruh. Ještě jednou to protočím. Jestli mi to podaří. Tak, podívej se, jak je krásně opečený. Paráda. Nádhera. Teď se mě zlomil. Tak. A ještě jednou ho otočím. Tak, když to takhle máme hezky opečený z obou stran, podívej se, jaká je to nádhera. Vidíš to? Tak, budeme servírovat. Vydáme si brambory z trouby.
Takhle vypadají naše upečené brambory. Tak, bramborama začneme. Dáme si na talíř. Já to zase takhle natočím. Tak, dáme si na talíř brambory. Dáme si na talíř zeleninku. A dáme si tam našeho pstrouška. Tak a protože tady máme ještě trošku té máslové šťávičky, tak si to takhle trošku ještě polijem. No a můžeme jít baštit, přátelé. Tady takhle doladím ještě. Je to, prosím tě, velice lehké jídlo. Tak. Perfektní kombinace. A já vám přeju dobrou chuť a u příštího videa zase čau.